dneska bych zkusil říct něco o té metadatabiz. Jmenuji se programátor, občas si rád kodu, preferně něco k tomu využívají. A dokonce mě David uvedl mezi nete kontributora. Já jsem říkal, že budu mít práva, ale jsem tam jenom uvedený jménem, žádný práva nemám. Takže možná ze začátku, co metadatabiz není, což je důležitý jako si ujasnit. Tak metadatabiz není DIBY. Není to přejmenované DIBY. Jo, ještě teda, kdo používal nebo zkoušel metadatabiz? Kdo ho přestal používat, protože zjistil, že nefunguje? Kdo zná DIBY? Skoro všichni, super. Takže metadatabiz není DIBY, je to úplně nový projekt. S DIBY nemá nic společného. Asi nejzásadnější interní rozdíl je v tom, že metadatabiz pracuje nad PDOčkem, DIBY tam má vlastní drivery. Ačkoliv metadatabiz nějakých chvílích může vypadat jako DIBY Fluent, některého tam konstrukce, tak je to úplně něco jiného než DIBY Fluent. Co bylo v DIBY, takové to skládání dotazů pomocí teda metod, takže to bylo nějak pěkné, tak to se tady jako prakticky vůbec nepoužívá, i když to může vypadat stejně, takže ale na to úplně zapomeňte. Není to žádný ORMko a taky jako tam je pár chyb. Ačkoliv v poslední době už jsem troufl tvrdit, že to už může dávno na produkční prostředí. Metadatabase je náhrada za DIBY. On zatvrdí někde psal, že to není náhrada, že je to jen pouze alternativa, ale klidně tím DIBY můžete nahradit. Metadatabase umí všechno, co umí DIBY a umí něco navíc. Takže pokud dneska investujete... To není pravda. Co neumí? Je spousta konstrukcí z DIBY, který metadatabase neposkládá. To až na konci. Ale zkus některý SQL do toho, co máme na semináři, to běží na DIBY, že se na metadatabase. Úplně bez problému. Ok, jak je okrání, ale challenge. Je to hlavně kvůli tomu, ale on zase myslí, že vezmu jeden SQL dotaz a připíšu ho jako jeden SQL dotaz metadatabase, ale metadatabase začnu to používat kompletně jiným přístupem. Vůbec nebudu přepisovat jeden kompletní dotaz do jednoho dotazu v metadatabase, takhle se s ním vůbec nepracuje, ukážeme si, jak se s ním pracuje. Metadatabase je určitě dobrý základ pro nějaký ORMko. Ano, snažím se o to, ale tak ještě jako nic moc veřejně propagovaného není. A je to taky vyvíjený nástroj. K metadatabase jsem se dostal někdy na podzim, když jsem si to chtěl vyzkoušet na jeden projekt, a zjistil, že tam je bug, že jo. Tak si říkám, tak opravím bug a koukám, neexistuje ani jeden test, takže ještě na podzim, když metadatabase asi v netu už bylo rok, tak nemělo žádné testy, takže jsem nějaký testy okupíroval od Jakuba Vrány a mohl začít nějaký pozvolnější vývoj a od bugování. V dnešní době bych řekl, že metadatabase je na lepší úrovni než notorem, a zvláště protože má mýbugu a zvláště protože uživatelé pochopili, snad vy tedy, čemu to metadatabase je. Když se podíváte do diskuzního fora notorem, tak zjistíte, že tam prostě jsou pull requesty jako add join. Jenže metadatabase vůbec join právě nechce, takže proč bych tam posílal jako nějaký pull request na add join, je úplně z cesty. Takže půjdeme od začátku, teď si ukážeme tu základní okruh, kde tedy se vyrovnáme nějak tomu DIBY. Takže připojíme se k databázi typicky vytvořením třídy metadatabase connection. Ten první argument konstruktoru je data source name, jak vidíte, je to pěkná zuvěřilost. Je to z PDOčka, protože metadatabase je na tím PDOčkem, jak jsem říkal. Takže uvedu název toho typu databáze, DB name a tak podobně, username, nějaký heslo. Tak kdo mě řekne, jak vypadá data source pro SQLite? Zvali. A něco se souborem. Nikdo. To prostě naprosto WTF. A tady už narážíme na první věc, kdyby neto mohlo se trošku zamyslet, aby to šlo líp. Jo, vypadá to takhle. Není tam žádný parametr, třeba double name rovná se, a teď cesta k tomu, ale prostě rovnou za dvojtečku tam mám cestu k tomu souboru. Naštěstí v neto je samozřejmě dependency injection, a toto často řeší za vás, ale to neznamená, že by jako konstruktor musel vypadat přesně takhle. SQL dotazy. V tuto chvíli už mám vytvořené spojení, které je funkční. SQL dotazy volám normální metodu query na třídě na instanci database connection. Naprosto stejné, téměř stejné, kdyby napíšu SQL dotaz, pokud tam chci uvést nějaké samozřejmě argumenty, tak je tady nahradím nějakým placeholderem, napíšu otazník a daný argument potom uvedu až za celým dotazem. Takže samozřejmě tady můžu mít jakýkoliv parametr z get požadavku a metadatabase to escapeuje. Respektive escapeuje to samo PDO, protože PDO obsahuje bindování parametrů.
takže ten string se nabižduje. Máme tady další dotaz, který už má dva argumenty. Takže oproti DB upozorňuji na rozdíl. Nejdřív uvedu celý SQL dotaz a parametry, argumenty uvádím až na konci. Někomu to může se zdát nepřehlednější, mně osobně se to zdá přehlednější, takže jsem s ním naprosto spokojen. Ta jednička se samozřejmě vloží sem a ten druhý argument, ten se vloží sem. Někteří, co znáte PDO, asi budete říkat array, pole. Jako v PDO se binduje pole. Ano, máte pravdu, v PDO se pole nebinduje. Takže toto už je zpracováno netím preprocesorem. A je to takhle jako nešikovně skoro rozdělené, že tady některé parametry zpracováváte database, některé ne, ale v podstatě to funguje krásně. Že NT zpracuje to pole, aby potom mohlo nabindovat už pouze string tady do tohoto místa. Samozřejmě je to naprosto bezpečné. Díky tomu, že NT database už umí zpracovat to pole nad tím PDO, tak si můžeme dovolit i tu poslední konstrukci, což je vložení do databáze. Ani tady nemusím uvádět nějaký další konstrukce v SQLku, insert into test a udám to pole, takže při insertu tam samozřejmě mám závorky, nejdřív sloupce, values, závorky a hodnoty. Kdybych tam dal update test, tak samozřejmě metadatabase už to automaticky pozná a už zase bude to pole konvertovat do formátu set, jméno sloupce rovná se jméno hodnoty. V podstatě je to naprosto stejné z DB. Zpracování dat. V tom data máme výsledek té metody query, kterou jsme se tady zavolali. Takže nad datama můžu samozřejmě volat metodu fetchAll, která mě vrátí pole jednotlivých řádků, ale metodu fetchAll ani volat nemusím, můžu data rovnou proiterovat po jednotlivých řádcích. V jednotlivých řádcích můžu buď volat jejich property, anebo můžu to jim přistupovat jako poli, obojí přístup funguje naprosto stejně. Můžu volat metodu fetch na výsledku, která mě vrátí pouze jeden řádek a můžu volat metodu fetch pairs, která mě vrátí asociativní pole. V tuto chvíli bych skončil s touto základní vrstvou, jak říkám, je to velmi podobné DB. Vtip je v tom, co přijde teď a to je to lepší, to je to, co získáte díky použití NT Database. Doteď jsme vlastně sice kopírovali funkčnost DB, ale nemělo to s notarem nic společného, pavrány. Teď tato část NT Database Stable ve jménu prostoru, to je právě nějaký ten fork, kopie toho notarem. Má to takové netí API, není už to takové jako divné jako v tom notarem, jestli jste si koukali na ty zdrojáky. A je to tedy ve vlastním jménem prostoru. Co je strašně důležité si uvědomit, tak je pár principů, které prostě, s kterými musíte chápat, abyste napsali správně ten dotaz. Tak, jak už jsem říkal, žádné fluent skládání dotazu tady neplatí. Když vám to možná tak přišlo, možná vám to tak přijde, není to skládání dotazu jako select, něco where, něco from, něco. Nepoužívají se joiny. Vůbec jako joiny nepíšete. O tom to celé je, že vůbec nad nima nemusíte, no, přemýšlet možná, jo, ale rozhodně nepsat. Pokud vnete database table, budu tomu teď už říkat, co na ten database table, database, tak pokud vytahuji nějaký data z té databáze, tak vždycky je ten database vytahuji pouze z té jedné tabulky, na kterou pracuji. Nikdy nevytahuji data pomocí nějakého joinu. Joiny sice budeme používat, ale budeme používat pouze ke specifikování a lepšímu vybrání těch dat z té jedné tabulky, ale v jednom dotazu nebudeme nikdy tahat data ze dvou tabulek. Možná si říkáte, proč to? Dostaneme se k tomu. Určitě to není nějak neoptimální. Ve chvíli, kdy dělám join pose nad těma spojovacíma sloupcema, tak tam mám samozřejmě nadefinovaný index v nejlepším případě. A v tom případě ani není pro ty primární data z té jedné tabulky třeba šáhat do datového souboru té druhé tabulky. NT Database definuje tedy nějaké podmínky, které data, že to chci, ale už nedefinuju, že chci to nějakým spojením. NT Database interně pracuje jenom s vazbami 1.1.1.n. Samozřejmě se dá tím nasimulovat mnohem víc, ale interně jsou to pouze vazby 1.1.1.n. Abychom viděli na něčem konkrétním dneska ty příklady, tak tady je databázové schéma, na kterým budeme pracovat. Je to ta obrázek z dokumentace s tím, že místo maintainer ID tady by mělo být translator ID. Je to jednoduchý schémátko. Máme knížku, která má autora jednoho. Máme knížku, která ta stejná knížka má jednoho překladatele. Ten translator ID, co tady není.
A kniha má samozřejmě tagy, vazba MN. Jedna kniha může mít několik tagů, tak může být přiřazen k několika knihám. Takže jak na to? Jednoduše chci si vytáhnout autory, takže na connection zavolám metodu table a řeknu tabulku, na kterou chci pracovat, takže budu pracovat na tabulkou autor. Metoda table vrací instanci na database table selection, což je takový základní stavební prvek, který mě ty data nějakým způsobem filtruje a skládá dohromady. Už na těm autorama hned můžu iterovat, takže okamžitě takhle bez dalšího psaní nějakého fetch all nebo cokoliv jiného už můžu strčit do foríče, proiterovat, na každém řádku samozřejmě volat členskou proměnou na autory a hned už mám takhle vypsaný všechny autory, není tam žádná podmínka. Samozřejmě můžu si z těch autorů jako vzít ten první řádek, k tomu můžu použít metodu fetch a můžu si taky vytvořit nějaký asociativní pole samozřejmě z toho výsledku, který jsem tam spustil. Není tady žádná metoda fetch all. Myslím si, že to je největší aktuální handicap ne té database table a ne té database jako samotného, co jsme si ukázali v první části. Jsou tady takové rozdíly, takže fetch all tady rozhodně nepoužijete. Pokud bychom chtěli jenom jeden záznam, tak jsme si říkali, že tady máme tu metodu fetch a samozřejmě na jeho specifikaci, který je jeden záznam, můžeme použít metodu where. Ta bere určité množství argumentů, v nejjednodušším případě tam přidám jméno sloupce, jako další argument hodnotu toho sloupce, takže takhle vybíráme podle sloupce ID, v našem případě je to teď primární klíč samozřejmě, a zavolám page a v autorovi už mám jeden řádek, na kterým se můžu volat jeho členské proměny. Určitá zkratka existuje v NataDatabase, abychom nemuseli furt přemýšlet za jaký je primární klíč, jestli se jmenuje ID všude, nebo někde ho mám možná ten primární klíč pojmenovaný nějak jinak. Existuje metoda get, která mě na tu tabulku autor nastaví správný primární klíč na tu hodnotu proměnné ID a fetchne to. Podmíněný výběr, samozřejmě těch podmínek se nám může tady hodit více, takže ještě opakovaný příklad, můžu vybírat třeba jméno, samozřejmě můžu předávat proměnu třeba z get požadavku, všechno je to automaticky escapované. Pokud chci třeba uvést podmínku, že web is null, tak stačí jen předat jako druhý argument null, nemusím nikde psát is. Pokud by samozřejmě v proměnné get name bylo null, tak vidíte, že automaticky mě tam buď přidává to rovnítko, rovná se ten string, anebo tam dá to is null, takže nemusíte řešit nějaký další větvení toho volání, toho dotazu. Samozřejmě občas potřebujete ještě jiný vztah, než je rovná se nebo is null, ale to může být třeba větší, takže pokud chceme třeba vybírat autory podle toho, kdy byli narozeni, takže nějací autoři, kteří jsou narozeni v budoucnu, tak můžu rovnou napsat bol největší jak now funkci v MySQL. Případně pokud chci tam dosadit za ten otazník nějaký jiný řetězec, ale nechci, aby byl právě escapeován, tak můžu použít třídu té database literal, která vlastně její obsah, který předám v konstruktoru, se dosadí sem a není vůbec escapeován, takže tyto dva řádky jsou naprosto totožné. Více podmínek je samozřejmě také jako častá záležitost, takže pokud je chci spojit endem, zavolám normálně po sobě dvakrát metodu where. Pokud jsou or, nezbývá mi nic jiného, než to všechno stěsnat do jednoho volání where, kde jako první argument metody uvedu celý ten nějaký SQL dotaz, nebo tu část toho SQL dotazu, takže where rovná se otazník, opět placeholder, funguje to tady stejně, jak jsme si ukazovali v první části, or, born, větší jak otazník, a nakonec nasázím ty jednotlivé argumenty, zase se to tam všechno pěkně překopíruje, přeescapeuje. Vidíte, že to podporuje i date time, takže date time to samozřejmě převede a na tím komentáři máte teoretický vzhled tady, jak by vypadalo takové podmínkování. A nyní přichází trochu už ta složitější část a to jsou ty podmínky z jiných tabulek. Tady na prvním slajdu máme takové podmínkování je zván, vztah 1.1. Takže chci knihy s autory narozenými až v budoucnosti. Chci ty knihy. Nechci dostat těm knihám ty autory. Chci knihy, ale jen tehdy, když je jich autory narozený v budoucnosti. Takže začnu primárně, nad jakými daty budu pracovat. Budu pracovat na daty s knížkou, protože její data chci získat. Takže table, book. A nyní napíšu tu podmínku samozřejmě, jak chci ty book omezit. No a chci omezit tak, že autor.born, to znamená samozřejmě sloupec born,
tabulce autor, větší je F now. No a tady vidíte, jaký dotaz nám to krásně vygeneruje. Nikde nepíšete join, jdete database automaticky tady z tohoto pozná, že se teď chcete spojovat s tabulkou autor a vytvoří ten join. Můžem se opýtat? Ano. Podle čeho se tam, vždy se dává inner, alebo se někdy dává left? Tak. V Notorem se všude dává left, dřív tam byla právě jinak. Hned je database, toto ještě není jakoby přeportováno, už se na to chystám. Pokud je to ve VRu, tak se dává inner, v jiných případech to je tady ten druhý řádek, tady, když to nějak jako joinu, tak je tam left. Jako do budoucna tam bude určitě všude left, protože left je samozřejmě univerzálnější, z toho inneru už se nějak nevypodmínkujete. Naopak inner dopodmínkujete z leftu, že jo? Druhý příklad pod tím, chci knihy seřazené podle příjmení autorů. Zase, chci jen knihy, nechci ty autory, ale chci je podle toho, jak jsou jejich autoři mají příjmení. Takže opět vybírám table book a seřadíme podle autor name AFC. Ano. Většina ty knihy, podle jmen autorů, a chtěl bych to volit ty autory, tak to budou... Ne, toto chvíli neřešíme, je to, jak jsem říkal na začátku. Vždycky taháme v jednom spojení data pouze z jedné tabulky. Můžeme podmínkovat joiny z jiných tabulek, ale primárně taháme data. Takže toto je optimální dotaz, protože my máme index nad namem, takže samozřejmě to proběhne rychle a naopak vůbec nešáhám do toho datového souboru toho name. Tady složitější situace, a to samozřejmě vztah s many 1 ku n. Tento vztah typicky v skill dotazu musíte nějakým způsobem agregovat, takže tady v obou dvou případech na dalším slidu, který bude, používáme nějakou agregační funkci, v tomto případě count. No a agregační funkci samozřejmě nepoužíváme v části where dotazu. Honzo? Protože tam book.id a book.id. K tomu se dostaneme. Takže tady používáme určitě agregační dotaz a agregační funkci, v tomto případě count, protože chceme zjišťovat autoři, chci vypsat autoři z více jak jednou knihou. Takže, ať to pochopíme na začátku, chci autory, takže zase volám table autor, nebudu tahat nějaký knihy, ale to bude zase další dodatečná podmínka. No a chci ty autory s jednou knihou, no tak ta agregační funkce se nikdy nepíše samozřejmě ve where, ale píše se buď v heading, nebo případně teda v selectu, který sloupce chci, tak tam agregují ten výsledek nějakým způsobem. No tím, že se tam bude joinovat ta tabulka book, tak musíme teda na té database napovědět, že to chceme joinout podle autor ID. Fungovalo by tam, i kdyby tam bylo to jen ID, to musí tam být autor.id. No a ta podmínka, kdy chceme vybrat ty autory, kteří mají více jak jednu knihu, tak samozřejmě count, teď sečtu book.id, kdy vás napadlo, jak se ptal Honza, teď sečtu počet IDček samozřejmě těch knih. Proč je tam ta dvojtečka? Je to taková věc, kdy my musíme poradit, jaký vztah je mezi těma dvěma tabulkama. S tou tečkou je výchozí vztah 1:1, pokud chceme opačný vztah, musíme tečku nahradit dvojtečkou. Jedná se prostě o tento řádek left joinu, jak bude vytvořen, jak ho nete nageneruje. Možná bych teď mohl přepnout na ten předchozí slide, tak když si tady všimnete, tak book.autor.id je tady, ale potom tam nebudeme mít book.autor.id, ale už... O, budeme, ale... Tak jo, já vás na to nechám dívat, tady to možná pochopíte. Jo, všimněte si, že... Ta tabulka, s kterou joinuju, tak má autor ID. Já jsem řekl, že to byl smet. No, a to jsem to celý jistý. Tak. Takže tam bylo tabulka, na kterou joinu má autor ID, ale tady tabulka, na kterou joinu právě to autor ID nemá. Je to tam prostě přesně obrácený. Je to... Ještě si to možná nakreslit na papír a... Tak když je to kniha má jednoho autora, tak od knihy na autora, když má jednoho autora, tak jdu přes tečku, a když je to naopak, že autor má víc knih, ano. Tak jdu přes tu dvojtečku. Prostě vždycky tam nahradím ty tečky tou dvojtečkou. Myslím si, že to je úplně ideální zápis, je to přesně portováno s Notorem, toto je Notorem. Osobně mám už lepší nápad, jak by to mohlo vypadat trošku, ale zatím asi kvůli zpětné kompatibilitě bych to nechal takhle. Máme na to ještě jeden, a to bych řekl, to je takový jeden z nejtěžších dotazů.
který se dá tady v tom jako vytvořit, nebo je těžký na to trošku přijít, jako člověk s tím nemá zkušenosti, ale rozhodně je na tom dokázáno, že se s tím dělá docela zajímavé věci. Nahoře máme napsaný zadání. K seznamu autorů chci zobrazit počet tagů ze všech jejich knih, autory podle těchto počtů seřadit. Tak hlavně, kolik tam je vztahu. Autoři, knihy, to je jedna N, a potom máme ještě knihy a tagy, tak to je MN, že jo. Celkem složitý. Na druhou stranu všechno to dá se napsat celkem jednoduše a stačí iterovat trošku a přemýšlet nad tím, jak to budu dělat. Tak k seznamu autorů. Primárně budu tady pracovat nad autory, takže vyberu table autor. Určitě ve výsledku budu mít jenom autory, nechci tam nic jiného, takže budu zase grupovat podle autor ID. Budu řadit teda podle nějakého slovce text count, který si ještě nadefinuju, takže to je taky celkem jasný a v podstatě nám jde jen o ten select. No a jaký data budu vybírat? Tak budu chtít všechny ty data od autorů, to tam musím říct, protože kdybych tam nadefinoval něco jiného, tak to tam už automaticky to přidávat nebude, že chci všechny data od autorů. Takže chci autor tečka hvězdička, všechny jejich data a potom budu chtít taky ten počet tagů. No a tak typicky budu chtít počítat, takže zase použiju agregační funkci count. Na to není složitýho, to budu spočítat, chtít jenom samozřejmě ty tag ID, které jsou pro toho daného autora relevantní, protože je tam ten distinct. No a ten vztah k tomu té tabulce booktag, tabulka booktag má sloupec tag ID, takže to je ten sloupec tag ID, ale oddělený od dvojtečku, protože je to ten vztah MN. No a k té tabulce booktag se dostanou přes tabulku book. A na to je samozřejmě ten vztah taky z toho autoru na tu tabulku book přes tu dvojtečku. To je možná teď trochu matoucí, protože autor a book je právě přes ten vztah jasmený, ale ta dvojtečka až za book. Ano, ta dvojtečka by dle mě ideálně měla být před tím book, aby jasně definovala ten vztah. A tady už by byla potom tečka, možná to tak do budoucna změní. No, tady vidíte, jak ty výsledky zpracuju, tak projiteruji si Ačko, opravdu autora, už mám samozřejmě ten sloupec tady normálně dostupný. Podívám se, jak vypadá ten výsledný dotaz, celkem jednoduchý. Ale plní přesně to, co chceme po něm. Jsou tam prostě dodefinovaný ty dva joiny a ty joiny jsou v podstatě sestaveny jenom pomocí toho zápisu book.book.id. Toto je asi jeden z nejsložitějších příkladů, který si dneska ukážeme na to, jak definovat ty data, které chceme vybírat. Tak, to bylo ono. A teď se dostaneme k těm relacím. Samozřejmě teď jsme ale furt tahali ty data z té jedné tabulky, což když jsme už si je nějak vyfiltrovali, aby byly takový, jaký chceme, tak nám tam chyběly ty vazby. Takže k těm knížkám jsme neuměli vypsat jejich autory, neuměli jsme k ním vypsat jejich translátory. Základní relace 1.1 tak bude, že kniha má jednoho autora, kniha má jednoho překladatele. Opět stejná logika, budu pracovat nad knihou primárně, takže si proiteruju knihy, connection table book a u každé knihy můžu už vypsat její název té knihy, title. Pokud chci teď dostat toho autora, který k té dané knize je přidružen, zavolám metodu ref a napíšu jméno tabulky, do které chci provést nějaký ten join, se kterou je ta book nějakým způsobem propojená. A to mě vrátí instanci, samozřejmě, které už můžu zavolat zase členskou proměnou name. Nete database interně má jako výchozí takzvaný reflection, má reflection třídu, která ty vazby, jak jste viděli, ty joiny vytváří podle nějakých základních jmenů konvencí, které můžete nadefinovat. Jmenuje konvence, ale samozřejmě nám vždycky nesedí. A navíc, samozřejmě, když už používám databázi cizí klíče, tak proč bych používal nějaký statický odhadování, jak ty data se můžou jmenovat, když tam mám ty cizí klíče. Takže já samozřejmě můžu dodefinovat i, můžu tam nastavit reflection takové, které se právě umí řídit podle těch cizí klíčů. A to mi celou tu práci zjednoduší. Už můžu volat pouze book, autor, name. Book, autor, name volání se přeloží na něco podobného. V tom případě autora je to celkem jasné, protože do tabulky autor samozřejmě podle těch klasických jmenných konvencí, tak ono si to doplní autor, podtržítko ID, podle pomocí toho zjoinuje. Všem u toho translátora už je to složitější, protože samozřejmě ono to vůbec ty automatické konvence netuší, jako jak translátor může mít něco společného
s tabulkou autor, zdi, to nemá žádný společný písmeno. Proto na toho translátora, pokud nepoužíváme database reflection, která je založena na těch cizích klíčích, tak mu musím pomoct. Tak mu říkám, podívej se do tabulky autor a podívej se ale přes sloupec translátor ID. Tady tyto dva řádky jsou naprosto stejné v těch výchozích jmenných konvencích, které nepoužívají cizí klíče. Toto je právě pomoc těm výchozím jmenným konvencím, aby vědělo, přes který sloupec se do toho má dívat. No a toto je ten nejčastěji používaný zápis, samozřejmě používám cizí klíče, takže nemám potřebu říkat, že translátor znamená podívej se do tabulky authors přes sloupec translator ID, toto všechno, to net database si umí vyčíst té databáze, samozřejmě tyto informace si nakešovat. Takže toto dělá to, že ke každé knize to vypíše jeho autora a jeho překladatele. Tady vidíme, že nám to vypíše dvakrát autora, jeden překladatel, to je zase autora, zase překladatele. Ale všechno toto provede pouze tři dotazy, ať už mám knih 100, milion, tisíc. To je asi jedna z nejlepších výhod net database, že při prvním volání tady toho metody ref, nebo tady v tomto případě, se to podívá, které knihy všechny budu v budoucnu procházet a ty autory to sežene i pro ty knihy, které budu procházet až v dalších smíčkách. Je to naprosto výhodné, máme tady najednou složitost konstantní, už ne lineární, jak by to bylo nějakým klasickým našem ORM-ku. Můžu se zeptat? Ano. Mě by zajímalo, jak když si tam na začátku teda vyselektím všechny ty knížky a jako k ním si zjistím ty IDčka těch autorů a ty potom doselektuju zvlášť, chápu dobře. Ano. A co když mi během, mezi těma dvěma dotazama někdo smaže třeba toho autora, potom může snad být nějaký race condition? Určitě, určitě, ale s tím teda tebe si naprosto nepočítá. Možno ešte takovou to skupinu znamená, teda, že máme menu nejak stromové a máme teda, že ide opäť na parent ID, tak tiež ten ref bude vedieť pracovať s touto tabulkou teda. Ano, ano, to se dá udělat taky, udělá se to jednoduchým upravení. Tak pokud používám cizí klíče, tak je to samozřejmě automaticky a pokud cizí klíče nepoužívám, tak se to dá samozřejmě dodefinovat v mé nějaké vlastní reflexi, která bude vědět, že parent znamená dívat se na tu stejnou tabulku. Naší vazba je 1 ku n, která je lehce složitější, ale je opět krásně optimální. Otočíme ten vztah, který jsme ve před chvilkou vypisovali, budeme chtít vypisovat autory a u nich vždycky sub nějaký seznam jejich knih, který napsali, případně který přeložili. Takže zase pracuji primárně na autory, table autor proiteruje, vypíšu jejich jméno a nyní chci vypsat všechny ty jejich knihy. Takže nad autorem zavolám jeho příbuzné, related. A co? Jméno tabulky book. To proiteruju a u každé knihy opět můžu vypsat jejich titl. Jde tady o tu syntaxi, vždycky se používá metoda related, která řekne, dej mi patřičné knihy, které patří pro daného autora v daném průchodu toho cyklu. Opět tady funguje to, že při prvním průchodu cyklu to related dotáhne všechny ty potřebná data, a při dalších průchodech cyklu už ten related vrátí ty správné knihy, které patří při daném průchodu danému autorovi. Pokud chci získat knihy, které ten autor přeložil, musím samozřejmě zase pomoct net database a řeknu, že chci to joinovat přes sloupec translator ID. Celý tento příklad opět vykoná pouze tři dotazy, jeden na autory, jeden na knihy, které jsou pro ty autory, které ti autoři napsali a jeden na knihy, kteří ti autoři přeložili. Prakticky, ale samozřejmě existují i vazby MN a my jsme si říkali, že neta database s nimi pracovat úplně nativně neumí. Ale to neznamená, že se s tím nevypořádáme. Celé se to dá zjednodušit, tu vazbu, že kniha má několik book tagu a book tag už má pouze jeden tag. Že jo? Jedna kniha má v tabulce book tag s několik záznamů a každý záznam ale v book tagu už je joinovaný na jeden konkrétní tag. A udělám to jednoduše, proiteruju tedy knihy, které samozřejmě chci vypisovat. Na každé knize si zjistím její příbuzné book tagy. Ty book tagy zase proiteruju
A ten book tech už má tu vazbu 1.1, co jsme si ukázali na slide dřív, takže už tam můžu volat tech, šipkanej. Vstřebávejte. Vstřebáno? Ne? Tak ještě chvíli. Prostě tě dvakrát volal 1.1, že? Cože? Že jsi dvakrát volal 1.1. Ne, 1.1 a 1.1. Booktek už má vždycky, každý řádek z Booktegu už má vždycky k tegu stav jenom 1.1. Vypiš si data z Booktegu. Vždycky máš k tegu už jen 1.1, každý řádek. Jo? Je to rozložení, použiju tady jeden related, jeden tag. Další ještě taková zajímavá věc. Teď už jsme ty nejtěžší věci zkroustali a teď už jen takový drobnosti. Agregační funkce. Samozřejmě nemusím psát ten SQL, ale můžu ty výsledky nějakým způsobem počítat už i v PHPku. První příklad je ale všem, kdy to v PHPku počítal, jak jsou jen si pomocí PHPka tu syntaxi zase zjednoduším. Že pokud zavolám nad nějakým selection count s hvězdičkou, provede to select count hvězdička, to, co předávám jako tady argument, se vloží tady do toho countu. Například ani dotaz. Byl tak příklad, že když měl čistý count, nevím, či to je stále, tak vlastně on robil fetch, vlastně vyžíval všechny záznamy. To máš hned tady dolů. To je hned ten příklad dole. První případ určitě často využiju, chci jen získat informace o tom, kolik je nějaký záznam v databázi, můžu to nějak napodmínkovat všechno a normálně to spočítám, ale samozřejmě občas nejen, že to chci spočítat, ale zároveň to chci vypsat a k tomu už nepotřebuji provádět dotaz navíc, ale můžu zavolat count bez žádného argumentu, který spočte už ty stažené výsledky z té databáze. Takže pokud já vím, že ty autory budu procházet, tak samozřejmě už nepotřebuji dělat dotaz, ale rovnou se podívám, kolik mě ta databáze vrátila záznamu a já spočítám tady tu funkci count. Můžu dotaz? Ano. Kdybych tam dal limit, tak ten count mě dá ten limit. Kdybych chtěl autory... V kterém příkladu? V tom druhém. No, v podstatě v tom druhém. Ano, ano. Kdybych dal, že chci 10 autorů, tak kam mě vrátí 10, když tam bude třeba 1000. Tak, pokud já tady dám limit, no. A tady zavolám count s hvězdičkou, tak tady mě ten count s hvězdičkou vrátí opravdu bez toho limitu. Ale udělá totiž dotaz navíc. Takže ten dotaz navíc, co to vykoná, udělá ho to správně a ten limit do toho nezahrne. Jo? Myslím, že asi to, co jsi chtěl vidět. No, ten limit se do toho kontu samozřejmě zahrne, je to tam chytře udělaný. Ty agregační funkce může použít samozřejmě i na těch vztazích 1n, na těch related, takže pokud bych chtěl zjistit počet knih jednotlivých autorů, tak jednoduše zase autoři, typ autor, pro literu je name, u každého autora related nějaké příbuzné knihy, že jo, které k němu patří, a na těch zvolím ten count hvězdička, no a ten druhý řádek tady, to je ukázka přesně, který dotaz spustí, který dotaz vygeneruje a potom si zvolnete samozřejmě nafečuje ty výsledky, no opravdu nám tam vrací ten počet knih při tom daným průchodu pro toho daného autora. Tak, výhody konceptu, jak jste si všimli, hodně často jsme tady vůbec nepsali nějaký select a automaticky jsme vtahali všechny data. Je to database, je to z NotoRAM opět portováno, ve výchozím nastavení tahá všechny sloupce a pokud máme aktivovanou cache, tak si ukládá, který sloupce jsme v daném skriptu použili, který se volali, při příštím spuštění skriptu už to vybere pouze daný sloupce. Pokud náhodou při příštím spuštění skriptu použijeme nový sloupec, ten skript nespadne, database provede další dotaz, už s hvězdičkovým dotazem, normálně nám vrátí výsledky a při skončení skriptu si zase uloží nový seznam nových použitých sloupců. Druhou výhodou tohoto konceptu celého, co jsem tady představoval, je optimální počet dotazů, že opravdu, i když procházím několik knih a k ním chci autory, tak vždycky na ty autory se povede jenom jeden dotaz. Tohoto se dá všeho využít krásně v komponentovém modelu, v tom netím komponentovém modelu. A uvedu tady jeden takový příklad z praxe, kde to ještě nepoužíváme, ale kde by to bylo krásný, bychom to použili. Představte si nějakou sociální síť, kde máte nějaký, třeba Facebook. Představte si sociální síť, kde máte samozřejmě nějaké objekty a ty objekty chcete komentovat. Komentujete fotku, můžete komentovat fotoalbum, ale můžete komentovat i nějaký status. No a samozřejmě nebudu vždycky psát
vytahování komentářů pro statu zvlášť, nebudu psát vytahování komentářů pro fotku zvlášť, napíšu si krásnou komponentu comments control a ta control komentářová si vytáhne ty vlastní komentáře, které ona má sama zobrazit. Problém je, a používáme to tak v praxi a bude to pro nás jednodušší, hezčí, že narůstají s tím počtem statusů, nám narůstá počet dotazů v daných komentářových kontrolech samozřejmě. Není to problém na zobrazení jednoho fotoalba, protože mám jednu komentářovou komponentu. Není to problém na zobrazování jedné fotky, mám opět jednu komentářovou komponentu, ale na té zdi mám několik statusů, mám tam několik instancí těch komentářových komponent a každá si spouští vlastně SQL dotaz. Psát toto ručně, aby se toto nedělo, zblázníte se z toho, neuděláte to, až to bude zase prasenej kód. Použijte Netlé database, krásně při výběru statusu, potom při každém vytvoření komponenty pro daný status předáte objekt toho řádku toho statusu. No a když na tom řádku statusu zavoláte related comments, tak oni už se natáhnou i pro ty jiný statusy, když to related comments voláte někde hluboko uvnitř nějaké komentářové komponenty. Takže najednou získáte opět krásnou konstantní složitost. Vůbec neříte, kolik teda statusů máte na homepage zobrazovat, aby vám to nezabilo server. Ale jde to, používáme to na signálech a bez problémů. Co je třeba dopilovat, tak to je možná výzva pro ty, kteří by se chtěli zapojit. Netlé database aktuálně obsahuje hodně takových jako nepříjemných věcí, které bych rád vylepšil. Tak určitě obsahuje chyby. Možná na to nejdřív narazíte, tak právě ta nesrovnalost mezi tím Netlé database a Netlé database stable, co jsem ukázal v té druhé části a té první části, ty klasické query dotazy. Klasické query dotazy vrací PDO statement, do druhé zase vrací database stable selection, oplněný objekty. Přitom vy, když programujete něco, spíš vás zajímá, že vám přijdou nějaký data, který budou proiterovat. Nezajímá vás, že vám přijdu teda v selection, nebo jestli vás přijdu na nějakým statementu, který taky jako implementuje iterátor. Takže určitě by to chtělo nějak pěkně rozhraní. Co je aktuálně taky rozdíl, pokud přistoupíte na nedefinovaný sloupec v tom klasickém, v tom PDF statementu, tak vám to vyhodí notisku, jdete ty database table selection, vám to hodí exceptionu. Posílejte puly. Další věci, co bych ještě dopiloval, to jsem si ukazoval jsem na začátku, to je to připojení. Nevíte, pokud se nepodíváte do manuálu, vždycky to zapomenete, je to takové neintuitivní. Co je neintuitivní, je konfigurace Netlé database v Neonu nebo v konfigurátoru, jak kdo mi tady přijde dneska po přednášce jako nadiktovat, jak vytvořit jednoduché spojení, jako v Neonu, tak má u mě tři piva. Proč zase, dějete se do té dokumentace. No a co je taky jako třeba dodělat, tak je tu dokumentaci, která jaksi moc není. Občas se tam objevují jako takový zlozvyky, jako vůbec někdo to vymyslel, že by se mělo jako table selection jako instancovat ještě nějak jinak. Otázky a dotazy. Takže všichni to začnete používat. A to konečně vyladíme. Dobře, přiznám se, nepoužívám to nikde. Užiju to moje testy a opravuju chyby. Chci to použít, mám jeden rozpracovaný projekt. Kvůli tomu jsem to taky začal opravovat, protože jsem chtěl ten projekt v tom napsat a zjistil jsem, že to neumím. Tak jsem to přidal, protože zjistil, že to neumí další věc, tak jsem tu chybu opravil. A možná je to i lepší takhle vyvíjet, když člověk si s tím zkusí nějaké základní věci. Na druhou stranu ten projekt jako je aktuálně kvůli mému času na mrtvém bodě. Takže určitě to chce vaši praxi a vaše použití a vaše poznámky k tomu. Já jsem si se to říkal, že když si použiju jenom některých x sloupečků z toho dotazu, nepoužiju všechny, tak on se nakešuje a příště tahá do těch pár sloupečků, co jsem použil z té tabulky. Ano. To když mám stejný dotaz, ale v jiném view, kde použiju jenom množnou sloupečku, tak nebude z toho jako vždycky invalidovat? Když je to úplně stejný dotaz, tak se udělá merge těch sloupců a používá se průnik, sjednocení. Tam používám tři sloupce, tam používám jeden sloupec a dva sloupce, tak budu se dělat dotaz na pět sloupců. Ja sa chcem opýtať, čo s prípadom Unionu, keby bolo potrebné? Lebo čo som sa s tým stretol ako minulý týždeň, tak vlastne potom to muselo byť vypísané ako dva šporič cykly a nebolo to najvhodnejšie, lebo tým pádom som nevedel v iterátore robiť ďalšie veci. A pre ten database, nebo nemusí to byť ani v tom table selection, ale normálne tam za ten placeholder, za ten otazník môžeš ako přidat i ten objekt s tým selection, ktorý sa převede do toho daného SQL dotazu a najednou, že ja mám ako SQL dotaz, ktorý s tým pracuje. Jako,
toto ještě není úplně dodělaný vektorem. Tam jako brána má právě funkci, která zjednodušuje ten union, tady to ještě není. Jako další věc, jo. Nestíhám. Já bych si chtěl zeptat, jak je myšlený to rozdělení logiky, jako protože to vlastně jsou věci, které by měly být jako někde v modele nebo v prezentrech, ale zároveň se to tam používá s tím iterováním, tak to je taková většina otázka, tak jak je jako myšlený ten best practice? Tak možná jste si všimli, že třeba ty autory, které na knize tahám až při tom volání reality, což je určitě jedna dobrá věc, že tady jak si je to lazy a pokud neseženu žádný autory, tak neprovádím dotazy nebo provádí se to až v té šabloně. Což ale zase vede k tomu, že potom ten kodář v té šabloně tam má nějaký reality, tak jako ještě jako co jeho má zajímat, že je to reality a spojený přes sloupec translátor ID, on to chce vypsat. To je velký handicap na database, proto by mělo existovat nějaký ORM-ko a přesně toto řeší to ORM-ko, který jako píšu. O hrách, lomeno, endup, jaký koncept, který toto řeší. Jo, chtěl jsem to dneska prezentovat a zjistil jsem, že naprosto z času nestíhám. Takže dneska jsme skončili pouze tady a příště možná vám odprezentuju můj koncept. Ještě teda se chci zeptat, jestli jsi identifikátor. Nahráváš to taky, že jo? Já. Celý. Tam někde no, vlastně jsme to Pokud se vložit, nějak escapeuje, MySQL ty zpětné apostrofy a když tam na název sloupečku třeba ty jsi tam měl born větší než now, jo. Tak on pozná, že to born má escapeovat a to now escapeovat now, to bude někde pátý slide nebo tak něco. Tak se někam vrátíme tady. Třeba tady no, to dole. Když máš born větší než now, tak já jsem viděl, že to MySQL, to je můj největší boj s Davidem Grudlem, já si myslím, že tady toto by se escapeovat nemělo nijak. David Grudl implementuje, na rozdíl od NoRM, ve kterém to není, takový try limit, jako funkci, která se to zkusí správně odescapeovat. Ty slova, které jsou malýma písmena, má to správně odescapeuje podle dané databáze. Takže pokud byste třeba chtěli nějaký S, jo, slovo přejmenovat, někde select, tak musíte to S napsat velkýma písmenama, jinak vám toho odescapeuje. Jste v háji. Já bych to zrušil. Čiže akože momentálne je nejaký best practice, že niečo vyťahnem a v šablóne to iterujem. Dajme tomu, že tam mám relighty. No, tady to není jaset. Ale tady má to činnou verzi VT, no. Kterou jsem ještě republikovat. To je SQL builder, no. Vy sa aj dohodnete nejakedy? Povídej. Nič, pohoď. Momentálne to je tak, že sa v šablóne môžem mať, neviem, books, šipka relighty, alebo niečo také. Čiže tam sa to ťahá, dajme tomu, že polku šablóny už mám vyrenderovanú, už je na výstupe. Tam to proste spadne, dajme tomu pripojenie k databázu. Takže je na to niekde napísaný. Co s tým? No, že čo s tým? Si v kelu, môžeš zapoužiť auto-buffering a celý to vyšlo. Jako to je to není problém ne ta database, to je problém celého jako konceptu ne, to jak používám šablony a jestli buffer jako výstup, že jo. To je už na době. To si nedává smysl automaticky bufferovat, pokud to někdo chce bufferovat, tak není problém to bufferovat. No akože je to super, keď sa vžijem do nejakého začiatočníka, tak toto by ma akože nenapadlo, ale až keď sa mi to stane, čo sa nemusí stať, nehovorím, že sa to stane hneď, ale sú to proste príklady, ktoré... Kolikrát sa ti to stalo a jak dlho pracuješ s právkem? No ako podívej sa, to je proste naprosto jednoduchý. Jednomu uživateli to spadne a všech dalších tisíc už bude mít tu databázi spadenou jako od začátku. Tak super, no. Bude mít rozbitej. Jako render, což mě strašně trápí, ale že další tisíc zákazníků tam není, to je trošku větší pluser, jo. Takže, jako, toto není úplně ta stůl nete database, ale jako chápu, kam míříš. Na druhou stranu, jako řešení tu je. Ono je to všechno teda nadlačené do toho lazy, ale určitě ta hranice podle mě tam jakože je. Od tuto si ty data vytěhnem, tuto ještě jsem schopný nějaké chyby zachytit a potom jich až někde vrazím, kde už ma nezaujíma, či ta šablona sa vyrenderuje celá alebo polovica. A hlavne to nesúvisí s tou databázou, alebo s niečím, čo je úplne na druhej strane.
tu mám šablony, tu mám nějaký výstup a tu mám nějakou databázu, která ještě mezi tím... Asi k tomu no, mám co víc říct. To je. Takže nějaký dotaz? Ještě, čo v prípade takom, že keď je nejaký forage cyklus a teraz sa nám do VR klauzuly vlastne bude meniť jedna premena, to nám vlastne tým pádom musíme buď klonovať ten celý objekt, čo by znamenalo, že bude kopec dotazov, čo nie je výhodné. No dajme tomu, že budeme vyťahovať podľa IDčka za radom, alebo podľa nejakého iného. Môžeš to říct ako príkladem, co chceš dostať za data tady na tých třeba na tej testovací databázy?